digitální třídě používám počítač každý den. Pracuji na něm s digitální učebnicí, dělám úkoly nebo spolupracuji s učitelem a svými spolužáky. Na svém počítači vidím to samé, co učitel promítá na tabuli. Třeba text, video a obrázky z učebnice i s jeho poznámkami. Úkoly nám učitel posílá přímo do počítače. Zpracovávám je svým tempem a když si nevím rady, pošlu otázku učiteli a ten mi s ním pomůže. Přes konverzační okno mi s řešením pomáhají i spolužáci. Zpracované úkoly pak odevzdám učiteli k vyhodnocení. Všechny úkoly a soubory, které nám učitel zašle, se mi automaticky ukládají do studentské verze Smart Notebook. Můžu je třídit nebo v nich vyhledávat podle klíčových slov a předmětu. Přiděluji jim i datum, do kterého mají být úkoly zpracovány. V programu Smart Notebook tvořím k probírané látce prezentace nebo vlastní interaktivní cvičení pro své spolužáky. A jinak zelená, jak by to klesalo dál. Testy v digitální třídě mi vyhovují, protože mám čas si projít jednotlivé otázky tak rychle, jak potřebuji. Navíc po ukončení okamžitě vidím správné řešení a v čem jsem udělal chyby.